V offsideu. Pomezní rozhodčí říká, že v době nahrávky byl metr za obránci Kučický útečník. Do obránci nic. Přibližně 35. minuta. Vamos, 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 v
Faune? Ne? Ma io. Raccnese. Ehi, Yari, Yari! Come on! Io! Ridate, stavi insieme! Rozhodčí se dívá na hodinky výmluvným gestem. Chýlí se konec poločasu. Jako bych mu napověděl. Trávníková kontrola. To je starosta udržující toto hřiště.